Bankům nic nechybělo. Tohle je přesně ono. 4 kámoši, relax a poplatování. Jejich životy už brzy? Samanto, tohle jsou mý chlapci. Ahoj, každá tvoje holka je i naše holka. Dokud jsem si to jen myslel, neznělo to tak divně. Měli nabrat nový směr. Tohle je můj syn, Miles. Hlavně nic ve zlým. Snažím se začít novou životní kapitolu. Pojedu s ní do Miami. Žádné plavky, já pojedu do Miami. Nová práce, nový dům, nová rodina. Já se nechci vrátit zpátky do lesa. A já nechci skončit jako příbuzný tohohle kluka. Má formu. Příští rok? Musíme se dostat do Miami a zabránit svatbě. Měl bych plán. Tři slova, která děsí společnost. Urazí spoustu kilometrů. Moment, co je to? Aby udrželi pohromadě svou rodinu. Ani hnout, policie. Začni si s jedním a máš nás proti sobě všechny. Jsem od letecké policie! Hustý. Přináší 20th Century Fox a Regency Enterprises. Začíná operace smrtonosný čipman. To je paráda! Alvine? Stopni na něj! Alvine! Bamba! Alvine! Neslyšeli jste něco? Alvin a Chipmunkové, čiperná jízda. Tak na klidný večer. Ano, na zdraví. I like big butts and I cannot lie. You other brothers can't be mine. When a girl walks in with the titty bitty waist and a round thing in your... Oh, srandokás. Čiperná jízda začíná 2016.